Já zdravím druhého partu z hry Shakes and Fidget a jsem tady opět na Lamerkovi na privát serveru. Určitě v partu 1 bude v popisu videa stránka. Tak konečně mi asi po 5 minutách, co jsem přestal, jako vypnul jsem to, tak mi padla ta helma. Asi jsem protočil 3 helmy, takže jsem zbytečná ztráta času. Tak tady se ještě můžu naklikat nějaký staty. Mezitím bych jsem chtěl říct, že asi během videa usnu. Ne, to samozřejmě ne. A zase mi běží televize, já jsem prostě nenapravitelný člověk. Tak, já nechápu, že 4 hodiny po půlnoci dávají na takovém kanálu ještě tyhle pohádku pro děti. No to se mi z toho kokot vrhnuje. to furt nemůžu z toho pěti, ano, to je voda. Tak. Když tady doklikám ty staty, já už půjdem na podzemko, jenom si tady ještě kliknu nějaký úkol. Nevím, proč se tomu gebím. Tak, pojď, 1500, pojď. Tak tady si kliknu na 2. Haha. Můj oblíbený číslo, 2. Ale to je 3, to je lichý číslo, fujky. Tak tady si dáme nějaký trapácký pro newbie. For noobs, tak. Tak a můžeme mít do toho podzemí, to tam budu všecko kosit jednou ranou, ale epiky tady nepadají. Aha, takže to je poprvé, co mi na tomhle serveru padl epic z podzemí, jinak mi vždycky padaly obyčejné věci. Tak to je dobrý halus. Co? To bude nějaký nový update na tomhle serveru. Hustý. Takže po každém zdolaném podzemku dostanete nový epic. Epic. Wow, tak to je hodně epický upgrade. Takže fakt dobrý server. Ale když já jsem tady hrál, tak to tady nebylo. To mi padla jenom takováhle obyčejná věc, třeba tenhle dudlík, jako jen tak plácnu, že mi padla obyčejná věc. Nikdy mi nepadl epic, ale to je pěkný. To je pěkný, ale se mi líbí. Zase si nemusím utrácet prachy jako zbytečně, víš co? Pěkný. Tak, rukávky. Tak, zase talismánek. Zase pásek. Tak, co ty? Pěkný zvuk ty vůzelky. Tak, nějaký triko. Takže to asi opravdu po každém podzemku padne vám epic. To je pěkný, se mi líbí. 160, to mám lepší. 140 mám lepší, 172, tak to mám horší. Tak, se. Tak, vodní gnom. Tak, talismánek. Tak, je to jako fakt server, na kterým za tak 3 hodiny, za 3 hodiny máte už dohráno, jako. Jak říkám, padne level 295 a už tam nemáte prostě co dělat. Už jenom tam jak debílek klikat na hospůdku a to vám stejně už moc těch XPček nepřidá. Ale Gana 149. Čau. Tak, nějaký mágus. Trolláč. Face troll. Troll face. Prey face troll. Ty vole, já už jsem se mít vyspat, prey face troll. Já jsem se mít vyspat, jo. Face troll.
Tady to si zapíšu, face troll. Nechci, 161 nechci, 129 nechci. Už mě bolej záda, ty vole. Hardcore. Tak, moji vůzelkou dostali přes držku. Taky dostala přes držku. Co ty? Taky dostala. Co? Ona se mi tam rcha vyhla. Ty vole, teď já dávám damage. 47 000. To je bombastik, no. Tak. 147 to nepotřebuju. 156 nepotřebuju. 147 nepotřebuju. 145 nepotřebuju. 149 nepotřebuju. Tak. A tamhle mi za chvíli na světě 23 chvíli bude končit question. Tak. Taky dostal přes držku vůzelkou. Zase nějaký nadržkovaný protézní anální vlk. Tak, týpek je dole. Tak, tady je nějaký kámoš velký s nožíkem. A to je jaký pán? Lešel dolů. Tak, ano, už mi běží úkol. Já tam hned přijdu, babi, jenom si tady doprohodím věci. To je ta posraná, ta pitomá helma, jak jsem si tady protáčel asi půl hodiny. Tak, nice. Nějaký trapácký quest. Třeba tohle? Tady dlouho ještě, tak to si chvíli ještě potrváme. Tak nějaký takovýhle větr. Prostě nezájem, jdeš dolů. Nezajímáš mě vůbec jako. To je furt ten samej se mi zdá, ty ve šourek. Jsem salva. Dobrý, si nech. 5 si nech. 72 si taky nech. 64 si taky nech. Žít. No, tam je nějaký debil, co se? Luk mi tam spadnou. To je bomba, no, ty vole. No, že by jsem už projížděl, jo, ještě 3 običky, ale už si myslel moc, frajer, už si moc myslel. Týpek na sílu. Ale tohle už je boss. Tak to, na co je? Na obědku, to jo. No to ti drbu. 1, 2, nice. Tak 137 nechci. Bože, to je takový debil. Já si no i když zase takový velký nejsem. Tak. Jsem tady nějaký podzemíčko. Dole. To je jasný. Nějaký bylo už jasný. To je jak jasný. Takhle jsem určitě taky jasný. Jo, to je jasný. Tak tohle, tak to mi zase tak jasný není, ale ježišmarja, dvě epický zbraničky, tak to jo. A obě dvě budou na hovno,
co. Ale tohle je ta harpie, nebo jak se to jmenuje, harpuna. No, žraločí harpuna, ne harpie, ty debila. A jo, zvuk to, jo, cože, ten už mi taky málem dal. Tyhle typci na sílu prostě na mě nemají. Tak, nějaká gorgonka. Tak jedáček, trapáček. Oj. Tak to si myslíš moc, ty frajere. Drbám ti na to. 1, 2, 3. Jsi dobrý, no. Musím uznat, respekt. Co si budu muset přehodit takový, tyva. Zase bude půl hodiny zdržovačka. Nějaký epíček hezky, ať to můžu zkusit na nečisto, bez dvojsmyslu. Pojď. Já si ty epiky vždycky prokliknu, ne? Plnej kárek. Tak, 141. To víš, že jo. To víš, že jo, more. Hele, já bych si mohl udělat nějaký ten level up, že jo. Ok, tak tohle by pro tohle video stačilo. A pokud se líbilo, tak mi dej like a udělám i hned potom udělám třetí video a pak už se na to vysedu asi. No, uvidíme, tak zatím zdarec, ranec. Wow.